Dobrý den, dobré odpoledne. Vidím, že píšete, odkud všude z České republiky koukáte na dnešní webinář. Tak já přidám informaci, že vysílám z Prahy Východ a webinář projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky dnes stručně uvedu. Teď už mi dovolte přivítat lektora dnešního webináře, kterým je Zbyněk Filipy. Dobrý den. Slyšíme Dobrý den, se. Slyšíme Dobrý se, den. V pořádku. Vy působíte na Západočeské univerzitě, fakultě pedagogické a konkrétně na katedře výpočetní a didaktické techniky. Věnujete se teorii informatiky, didaktice informatiky a nebo také třeba e-learningu. A můžu na vás prozradit, že spolupracujete také s Národním pedagogickým institutem a projektem SIPO. Trošku nám tu spolupráci prosím přibližte. Působím v Národním kabinetu informatiky. Shodou okolností za vlastně 2 týdny budeme mít další schůzi. A dále se věnuji také už několik měsíců workshopům, které souvisí s revizí informatiky a s propagací učebnice, kterou dnes krátce představím v tomto kratším čase tady na webináři. Právě inovovanému vzdělávacímu oboru informatika se dneska budeme věnovat, jak jste řekl, metodickým výukovým podkladům a to i podkladům, které vznikly v rámci projektu PRIM, podpora rozvíjení informatického myšlení. A kdybyste měl ten dnešní webinář zhrnout, tak jako v kostce, tak co by bylo hlavním cílem? Co by si posluchači, kterých už to je 327, krásné číslo, gratuluji, měli odnést? Byl bych rozhodně rád, kdyby si odtud odnesli to, že pokud se rozhodnou do té nové informatiky jít třeba již teď od září, že z toho nemusí mít strach a že jim dnes představím další z mnoha střípků podpory, které se jim určitě dostane. Za projekt SIPO vám v tuto chvíli pro úvod velmi děkuju, že si na nás děláte čas, nejen v rámci webináře, ale i jinak. Přeji krásný a přínosný webinář a předávám slovo. Prosím o nasdílení prezentace. Krásné odpoledne všem. Děkuji. Tak, takže prezentaci nasdílím. Já vás zatím se budu sdílet, tak tedy vám zdravím, že vás tady zdravím z Plzně, takže doufám, že teď se zeptám, jestli prezentaci vidíte. Ano. Jo, takže výborně, moc vám děkuji. Zdravím vás tedy z Plzně, tak jak už jsem byl představen. A já bych chtěl dnes se zaměřit na téma práce s daty, což, jak už bylo řečeno, byl jeden z výstupů také projektu PRIM. Prezentaci velmi rychle promítnu a zastavím se u ní velmi krátce, protože máme málo času a radši bych, abychom se na to podívali, pokud možno nějakým způsobem prakticky a pokud je tady třeba někdo dosud ještě trošku nervózní, že neví, co podle těch nových inovovaných RLP má učit, tak aby mu opravdu dnes třeba zapadl nějaký další střípek do mozaiky. Když se toto povede, budu rozhodně rád. Když jste se dívali, což předpokládám, že jste se určitě všichni takhle dívali, když máte zájem o takovýto webinář na ten revidovaný rámcový vzdělávací program, tak si jistě tedy všimli, že ta oblast informatika se kromě mnoha jiných věcí, mimo jiné také nově, má zaměřovat na rozvoj informatického myšlení. Má poskytnout těm žákům návod v podstatě na to, jak pracovat s daty a zase z druhé strany, jak je interpretovat, když na nějaká data někde nějakým způsobem narazí. Čili je to jedna z takových nových oblastí nebo přinejmenším nově pojatých, protože mohlo by se zdát, že už to tam tak nějak bylo, že jsme třeba jako doteď učili práci s tabulkovým kalkulátorem nějakým, ale já vám se dnes budu snažit ukázat, že ve skutečnosti ta práce s daty, kromě tohoto spočívá a měla by spočívat i v něčem jiném, pokud chceme právě nastartovat to informatické myšlení.
Chtěli bychom, aby se tak dělo potom v té praxi, co se týče té metodiky v těch školách, tak, že nebudete jako učitelé ti, kteří by všechno museli odřídit sami. Chtěli bychom, aby žáci pokud možno byli v co nejvyšší míře zapojeni, ať už nějakým objevováním, popisováním a řešením problémů, porovnáváním nějakých různých řešení a v našem případě, v případě tady třeba toho materiálu, který vám dnes budu představovat, tak také hlavně diskuzí. V podstatě bez té diskuze zase lze říci, že to informatické myšlení jako takové by docela dobře nastartovat nešlo. Vy jste si asi všimli, že ta informatika je rozdělána v tom novém RVP do několika oblastí a dvě z těch oblastí jsou tedy data, informace, modelování a informační systémy. A některé části a některé výstupy z těchto oblastí se dnes pokusíme nějakým způsobem naplnit, respektive dát si návod na to, jak se pokusit tyto výstupy tedy nějakým způsobem naplnit v té škole. Na těch jednotlivých konkrétních výstupech to budu potom ukazovat přímo s materiálem. Nemáme tady ale jenom vzdělávací obory, máme tady také klíčové kompetence a navíc mezi ně přibyla nová klíčová kompetence digitální, jak jste si všimli, a samozřejmě klíčové kompetence je potřeba nějakým způsobem rozvíjet a směřovat k nim v rámci všech těch vzdělávacích oborů. Takže zase bych chtěl říci, že předpokládáme, doufáme, že opravdu se opět tedy podaří to, že když budete vhodně učit tu pracovat s daty, třeba i za pomocí materiálu, který vám představím, tak jsme přesvědčeni o tom, že byste mohli pomoci těm žákům pro ty klíčové kompetence rozvinout, ať už jde tedy o to řešení problémů, rozhodování se na základě té interpretace dat, správné interpretace dat a tak dál. No a už tady bylo řečeno, že tedy vám budu představovat materiál, který vznikl v rámci projektu Podpora rozvíjení informatického myšlení. Výstupem tohoto projektu jsou mimo jiné stránky, které obsahují všechny zásadní věci, které v tom projektu vznikly. A určitě bych chtěl upozornit na to, že kromě těch vzdělávacích materiálů, z nichž mám jeden dnes představím, tak tam také najdete tedy vzdělávací online kurzy a takzvané MOOC kurzy, které vám mohou být velmi nápomocny, takže pokud jste na těch stránkách byli a třeba jste ještě do těch kurzů nezabrousili, nepodívali se, tak vám to vřele doporučuji, jsou volně dostupné a navíc časově nezávislé na tom, že byste tedy museli být zrovna někde v úterý v 17.00 přítomni a můžete si to opravdu zkoumat a prostudovávat si je tak, jak potřebujete sami. Ten materiál, který vám budu představovat, je online, nachází se na adrese pracesdaty.cz a ty kapitoly a to, čím se zabývá, v podstatě odráží jednotlivé prvky z toho RVP a odráží v podstatě tu práci s daty tak, jak zhruba probíhá. Když nějaká data získáváme, tak abychom si z nich udělali pořádek, tak je potřebujeme nějak evidovat, potřebujeme kontrolovat, zda ta evidence je v pořádku. Pokud s těmi daty následně pracujeme, tak s nimi můžeme provádět různé činnosti typu filtrování, třídění, další. No a když už je máme teda zpracovaná, tak velmi často ta data taky potřebujeme nějakým způsobem někomu předvést, prezentovat se za pomocí nich a tak dále. Takže to jsou určitě prostě důležité věci. Tak. Tak já moc děkuji. Takže to by bylo asi z té prezentace. Já opravdu bych chtěl rovnou, když to půjde, skočit do toho praktického. Prezentaci dostanete samozřejmě následně na sdílenou. Takže to by bylo z prezentace. Na chviličku
přestanu sdílet, ale hned to zase napravím. Děkuji mezi tím tedy za pozdrav v chatu. A samozřejmě a pustíme se tedy do toho. Jak jsem psal, jak jsem vám tam dával, tak máme tedy ten náš materiál na adrese prace.ty.zcu.cz. Takže já vám ho na jedné straně samozřejmě tady budu sdílet. Takže zase poprosím jenom o potvrzení, zda vidíte. Mělo by to být, doufám, v pořádku. Děkuji. A super. A potom bych chtěl říct si, že samozřejmě díky tomu, že ten materiál je takhle online, tak vy můžete samozřejmě si ho průběžně zároveň se mnou taky prohlížet a budu za to dokonce i docela rád, protože si myslím, že to může přivést přesně ty situace, které potom v té škole samozřejmě nějakým způsobem mohou nastat. Jak my jsme nad tím materiálem přemýšleli? My, když jsme v tom projektu na začátku byli osloveni, tak nám bylo řečeno, abychom vytvořili nějaký materiál, který bude o práci s daty bez tabulkového kalkulátoru a aby se to pohybovalo někde na pomezí 5. a 7. třídy. Když jsme nad tím tak nějak přemýšleli, jak by ten materiál mohl vypadat, tak jsme došli k tomu, že co chybí učiteli informatiky nejvíc, jsou tak nějak příklady. Když si chce nějaké příklady, tak si je buď vytváří chudák sám, nebo prostě někde vyzobává a loví nějaké jednotlivosti, zatímco samozřejmě vzhledem k té délce trvání těch různých dalších oborů, které se promítly už do školství a v tom školství působí přece o nějaké ty desítky či stovky let déle, tak to mají přece v tomhle smyslu lehčí. A když jsme se rozhodli takto, že bychom chtěli v podstatě nějaký takovou potenciálně nekonečnou nějakou sbírku úloh a příkladů pro ty učitele informatiky, tak jsme samozřejmě nemohli udělat nějaký statický materiál PDF a rozhodli jsme se tedy pro webové stránky. Druhá věc, jak jsme nad tím přemýšleli, byla ta, že jsme chtěli, aby ten materiál tady byl jak pro žáky, tak také pro učitele. Tudíž jsme tedy ten materiál, kromě toho obsahu, se kterým budou pracovat žáci, doplnili také o obsah tedy pro vás, pro učitele, pokud jde o metodiky. Jsou to vlastně metodiky na dvou úrovních, je to jedna metodika obecná, potom metodiky u jednotlivých úloh. Takže já bych nejprve otevřel tu metodiku obecnou. Já bych tady jenom otevřel tu metodiku obecnou, poděkoval, kterou najdete tedy takto vlevo nahoře. Poděkoval bych na tomto místě rád určitě svým dvěma spoluautorům, Janu Fadronsovi a Denisi Mainzovi, kteří se značným způsobem podíleli na tvorbě těch jednotlivých úloh a příkladů. Chtěl bych poděkovat také našemu tvůrci toho webu, Miroslavu Zíkovi, který se staral o tu programovou část a o to pozadí, které tak není úplně viditelné. A samozřejmě bych chtěl také poděkovat naší grafičce Petře Sedláčkové, která mimo jiné přivedla na svět a stvořila nám tady robota Datíka, takže Datíku, takže prosím vás, seznamte se, to je robot Datík tady před vámi a Datíku tady tedy poslouchají dneska stovky posluchačů, to si ještě neměl. Metodiky najdete vždycky pod ikonkou PDF v tom našem materiálu. Možná je tady v momentě, kde je tam nějaká oranžová ikonka PDF, tak když na ní najdete, tak vám se tam objeví bublinka, že je to tedy metodika. A pokud ji otevřu, tak bych se tady v rámci ní zastavil asi u nějakých dvou věcí. Jedna věc je ta, že materiál, tak jako ostatní materiály, vznikly v projektu PRIM a většina z těch dalších materiálů, asi se kterými se v poslední době nějak setkáváte a pochází z nějakých projektů, tak je tedy licencován jako pod licencí CC by SA. Protože nemáme tolik času, tak já tentokrát nebudu používat moji oblíbenou otázku, jednu obligátní, čili tady
můžu předpokládat, že možná, že tedy víte a znáte tuto licenci, či ona nám umožňuje, ona vám umožňuje ten materiál přebírat, umožňuje vám ho sdílet, umožňuje vám ho upravovat, umožňuje vám tu upravenou vlastní verzi zase šířit dál a tak dále. A to vše tedy při zachování toho, že uvedete všechny předchozí autory, tak jak to do té doby bylo, ti, kdo se na tom nějakým způsobem podíleli, a zároveň strpíte to, že kdokoliv jiný může zase s tím vaším dílem udělat totéž, s tou vaší verzí, že může zase udělat totéž. Se ptám jenom, protože bych nerad jenom úplně mluvil takhle sám, tak se jenom zeptám, jestli byste mi někdo napsal do chatu, jestli jste kromě nějakých tady těchto výukových materiálů nebo tak, se s touhle licencí už někde setkali. Jestli jste tady tu licenci CC by SA, Creative Commons, Attribution, Share Alike, někde potkali? Nepotkali? Ne? Jejda, náky. No vidíte. Tak vypadá to, že spousta lidí píše, že ne. Někteří už píšou, že i jo. No. Tak jo, no výborně. A skvěle, už to tam prolítlo, je vás to tady tolik, že to v tom chatu jako běhá hodně. Já se omlouvám, když budu dělat prosím vás tohle, tak to neznamená, že by se ze mě stával velký šéf, ale nakonec se mi podařilo to zprovoznit na dva monitory, takže na ten chat koukám na druhém monitoru. A jsem moc šťastný, že mi takhle odpovídáte a prolétlo to tam někde. Já usvědčím všechny ty, kteří píšou ne nebo nevím z omylu, protože pevně věřím, že tetičku Wikipedii zná každý. Ano, děkuji tady paní Holubcové. Jo, takže když bych se zeptal, jestli znáte Wikipedii, tak předpokládám, že všichni napíší, že ano. A protože teda hesla na Wikipedii jsou šířena už několik let pod touto licencí, tak jste se s ní setkali vlastně všichni. Takže rozhodně doporučuji třeba se možná trošku na tohle zaměřit. Licence je hodně zajímavá. No. Takže je to perfektní. A doufám, že taky říkáte Google strýček a Wikipedii tetička a že jsou to nejoblíbenější pomocníci vašich žáků. Tak. Takže to byla jedna věc. Druhá věc, na kterou bych chtěl upozornit, je to, co jsem už neměl v té prezentaci, protože jsem věděl, že to budu mít právě v té metodice tady a že si to tam budete moct kdykoliv přečíst, tak tady opravdu, vy když pojedete postupně nějak tím učivem toho RVP a těmi jeho výstupy, tak jak jsou tam specifikovány trošku blíže, tak si možná budete klást otázku, no to je skvělý, a jak já budu teď jako učit nějak to, že žáci mají nastavovat pravidla pro záznamy v evidenci dat. Což je jedna z pasáží třeba z těch informačních systémů. Jo? Nebo třeba co budu dělat, jak budu učit, že žák bude schopen odhalit chyby v cizích interpretacích dat, což je zase jedna z těch věcí, která patří do té sekce data a modelování. No. Takže my jsme k tomu materiálu přistoupili tak, že jsme měli to velké štěstí, že jsme trošku tušili, že pokud se to RVP bude měnit, tak bude mít takové a takové výstupy. A my jsme vyšli od těch výstupů a pokusili jsme se ty úlohy a na ně navázané příklady vytvořit právě v návaznosti na ty jednotlivé výstupy. Takže až třeba budete mít to RVP, a budete hledat, čím byste mohli nějaký z těch výstupů naplnit, tak tady máte potom takovou tabulku stručnou, která vám řekne, který z těch výstupů ve které kapitole u nás třeba můžete opravdu při použití nějaké adekvátní úlohy skutečně naplnit. Jo? Tak, takže skvěle. No, myslím si, že to by mohla být pro vás jako dostatečná pomoc. No a potom vznikl ještě jeden problém, a sice ten, že nám bylo ke konci projektu řečeno, že bychom tu učebnici měli rozetnout ve dví a jednoznačně říci, co z toho mají používat učitelé na prvním stupni a co z toho mají ti učitelé používat na druhém stupni. Jo? O to pomezí nějaké té čtvrté, páté, šesté, sedmé třídy. Já se svobodně přiznám i takhle na kameru, že jsme to nedokázali. Ale vyřešili jsme to trošku jinak. Protože jsme nad tím prostě předtím přemýšleli v tom
jo, v tom celku. A řešili jsme to trošku jinak a vytvořili jsme tedy tady pro tento případ takzvané datíkové cestovní mapy, takže je tu datíková cestovní mapa nějak pro první stupeň, jak by se mohlo začínat. No, tady jsou ty kapitoly, jednotlivé úlohy a pak příklady a potom datíkovou mapu, cestovní mapu pro druhý stupeň. Já jsem avizoval, nebo když jsem sepisoval tu anotaci tady toho webináře, tak jsem to avizoval, jako že to bude na tom pomezí toho prvního, druhého stupně, takže se ani nebudu ptát a rovnou řeknu, že se dnes opravdu budeme pohybovat tam i tam, že budeme nějakým způsobem pracovat s obojím. A začal bych klidně od toho začátku, takže začal bych v kapitole Víme, co jsou data, a v sekci hledání dat. Takže pokud se na to někdo díváte se mnou na ten materiál, tak z té hlavní stránky máme Víme, co jsou data, klikneme na kapitolu. Tady si můžete všimnout, že máme tedy nějaký text, takový úvodní, který doufáme, že třeba by i ty žáky mohl zajímat a nějak třeba k tomu přitáhnout. A pak tady máme ty jednotlivé úlohy, které obsahují občas více příkladů, takže klepneme hledání dat. Vidíte, datík se ptá, kde jsou nějaká data, hledá data. Tak na to ťukneme. Načež se nám objeví toto. Já se zeptám, jak to vidíte? No, ještě je tam ten text, datík je robot, který má ze všeho nejvíce rád data. Bude šťastný, když uvidí před sebou to, co tady následuje? Se zeptám, jak to vidíte? Bude datík rád? Našel nějaká data, když jsme tady klepli? Jsou tady nějaká data, když se tady na to takhle podíváte? Co jste řekli? Našel. Tady se konce čtu, že i obrázky jsou data. Někdo našel obilí, někdo našel koně. Super. Možná mi napadá ještě jedna otázka, jestli by třeba někdo si dokázal představit, co by mu asi tak žák na prvním stupni mohl říct, když by mu položil otázku, co jsou to data, a nechtěl by mu to jako ten učitel nejdřív vysvětlit. Co byste tak řekli, že by vám žák, co byste očekávali od vašich žáků na prvním stupni, že by vám řekli, když byste se jich zeptali na to, víš, co jsou to data? Dokázal bys mi říct, co si pod tím představíš? Vše kolem nás. Dítě si představí datum, datum narození, čísla, informace. Jasně, čísla. Super, no, krásné odpovědi, tak moc děkuju, už se nám to tady krásně. Aha. Datové připojení v mobilu, datum, číslo, perfektní, jasně, údaje, které můžou vyhodnocovat, tak to by bylo dobrý, kdyby si tohle hnedka představili. No, skvělý, nějaké množství něčeho, paráda, několikrát tam problesklo slovo informace v chatu. Data a informace, je to teda totéž, nebo je tam nějaký rozdíl? Data a informace, když se zeptám, je tam jako nějaký rozdíl v tom, nebo je to totéž? Je tam nějaký rozdíl. Tušíme, že asi to nejsou. Aha, data jsou prostředníkem informace. Informacím rozumíme, datum rozumět nemusíme, když jsou nějak uspořádaný. To je šalamunská odpověď, jak pro koho? No, jasně, takže nějak cítíme, že asi nějakým způsobem cítíme, že teda rozhodně tam ten rozdíl bude a že teda asi bez dat bychom informace, že z těch dat nějak ty informace, když to dokážeme, tak je z nich ty informace dokážeme získat, ale někdy to třeba je tak, že z těch dat žádné informace nezískáme, že jo? Protože nějakým způsobem nevíme, co je spojuje, nebo jsou nějakým způsobem neuspořádaná ta data a třeba to z toho nedokážeme. Ze stejných dat můžou dokonce různí lidé získat různé informace. Čím to je? Jak je to možný? To fakt jako jde.
No, že jo. Je to samozřejmě možné, protože no, data jako soubor informací to úplně nebude. No, to jako můžou, že jo, protože každý k tomu přistupuje s nějakou jinou mírou toho, co umí, co dovede a co zná. Že jo, že z jedněch a týž dat někdo nezíská informací žádnou, zatímco někdo jiný ze stejných dat toho získá podstatně víc. Super. Dobře. Tak zkusím se zeptat, tam už někdo, řeknu v uvozovkách, podvádí a už si čte metodiku dopředu, tak to bude mít jednodušší. Takže zkusím se zeptat, ten, kdo se na to dívá u sebe a kouká, koukne se teď chvilku ke mně, tak, no to nemyslím, ale viděl jsem to tam, že někdo to přiznal, že tu metodiku se na ní koukal. Tak ten, kdo se dívá u mě a kdo se koukne třeba u sebe, že si to pustí, tak zeptám se, vidíte to stejné? Vidíte to stejné? Vidíte jiné obrázky, aha, takže hnedka se dostáváme k tomu, že vidíme jiné obrázky. Jasně, mohli byste jmenovat, někdo je i předtím jmenoval, jasně. V čem se to ještě může lišit? Vidí někdo, a zase se zeptám naopak, a vidí teda někdo i nějaký stejný obrázek jako já? Aha, tady už se mi to objevuje, výborně, děkuji paní Turkové. Jo, obrázky jsou stejné, ale můžou být přiházené na jiném místě. Jasně. Mhm. Tak zeptám se, dobře, tak vidíte jiné obrázky. Někdo napsal, že vidí třeba i stejné obrázky na jiném místě. Já se zeptám, jestli vidíte ještě něco dalšího stejného, něco, v čem bychom se shodovali. Vidíte ještě něco jiného, něco dalšího, v čem bychom se shodovali, v čem by se shodovalo to, co vidíte u mě a co vidíte u sebe. Aha, rozložení, počet. Mhm. Jasně. No. Taky jsou černobílí ty obrázky, výborně. Hm? Super, děkuji. Paráda. No tak já vám moc děkuji. Vy jste dokonalí, jsou ve čtverečku, jasně, mají stejný rámeček, paráda. Vy jste dokonalí, vy jste to zvládli ani ne za nějaký 3 minutky, ale v podstatě, samozřejmě já to teďka jako dělám hodně rychle, ale v podstatě toto je přesně ta cesta, jakou byste s těmi věcmi postupně měli samozřejmě proces s těmi dětmi a v maximální míře je nějakým způsobem nechat v tom, že byste měli nějakým způsobem k tomu dojít sami. Tak, ani jeden autor ilustrací. Tak. Já jsem autorkou ilustrací představil, protože to dělala naše grafička. Tak, teďka chviličku teda jenom zaměřím pozornost na ty ikonky vpravo nahoře, je tam jako ten typový ročník zhruba, jak bychom si to zhruba představovali. Potom si můžete všimnout, že u některých příkladů, některých úlok je tlačítko na refresh stránky. Já to v podstatě to samé, jako když v prohlížeči máčknete F5, jo, je to to též. Potom, když by někdo prostě nemohl, nechtěl z nějakého důvodu, zrovna tenhle příklad, u tohoto by to třeba konkrétně šlo ho dělat na počítači, chtěl by ho dělat s dětmi prostě mimo, na papíře nebo tak, tak není problém, že si to každý ten příklad si může takhle vytisknout. PDF-ko je metodika, to už jsme říkali. A prosím vás, ta šipka, která je tady vpravo úplně, tak ta zajišťuje právě to dodržení té licence Share Alike, protože skrze tuto šipku vy si můžete v zipu, v komprimované podobě, stáhnout všechny soubory, které s tou úlohou souvisí, čili všechny javascriptové soubory, všechny obrázky a tak dále, a tak dále. Jo, čili všechno, co s tím příkladem souvisí, si stáhnete tady přes tuto šipku a tím pádem můžete potom skutečně ten příklad, řeknu, přeprogramovat, přimalovat si obrázky, tak jak tady třeba bylo naznačeno a to do. Jo, takže tímto my naplňujeme opravdu i tu licenci, tu pasáž té licence, to Share Alike. No, já otevřu tu metodiku jenom takhle na chvíli, abychom se podívali, že skutečně teda vždycky na té první stránce v té metodice najdete, kde ten příklad je, komu je určen, jak to předpokládáme, nějaký typ na hodinu,
co by mělo předcházet nebo následovat, případně to je první příklad, takže tady je jenom následující, jo, to v podstatě odpovídá té datíkově cestovní mapě. Co je tady ten cíl, který se tady bere vlastně z těch výstupů z toho RWP, co je tím očekávaným výstupem v rámci použití tady toho konkrétního jednoho příkladu, nějaký krátký popis. Jo? Či opravdu, jo, či v těch dalších příkladech, které tam jsou, opravdu žáci kombinují textová a obrazová data, takže můžou i jako kombinovat a tedy. No a od druhé stránky potom začíná v podstatě ten náš nějakým způsobem zamýšlený postup, jak byste zhruba mohli s tím materiálem pracovat, co se týče toho kladení těch jednotlivých otázek, jo, či vidíte, že opravdu tady některé z těch, které jsem opravdu použil, opravdu přímo jsou úplně takhle doslovně. Pro ty, kteří tady spousta lidí píše, že už to učí, někteří dokonce na social, tak vám děkuji, že i tak jste se rozhodli se podívat na tento webinář a sejít jako třeba na první stupeň. Je to úplně skvělé, protože obecně za to učitelům prvního stupně máme být opravdu vyloženě hodně, hodně moc za co vděční. Takže jsem rád, že to dáváte najevo třeba i tady tím, že jste se přišli podívat sem. Ale pro ty učitele, kteří třeba právě, řeknu, byli prvostupňoví na vysoké škole, vůbec netušili, že by měli někdy učit nějakou informatiku, žádnou propedeutiku, výuky informatiky tam neměli a tak dál, tak v podstatě řeknu, tady k těmto potom hodně směřujeme v těch jednotlivých pokynech, kde popisujeme, co by se tam mohlo stát, i třeba jak se s tím vyrovnat, na co si dát pozor. A v poznámkách potom i vlastně ty jednotlivé hladiny pro to uvědomění si vás jako učitelů, že opravdu tady tímto způsobem třeba budete rozvíjet a nebo nastartovat přinejmenším nějaké ty prvky a nějaké ty části toho informatického myšlení. No, vidíte, tak. Věřím, že to zjistíte a snad vás to bude bavit. Děkuji. Tak. Úloha má více příkladů, ale to bychom tady zůstali celou dobu u jedné úlohy, takže to zůstávat nebudem. Já bych jenom zmínil, že už to tam padalo předtím, jo, že třeba vidíme tady koně, ale už v příkladu 2 se potom třeba může ukázat, že on to nemusí být kůň a ono by se to taky mohlo nazývat jinak a tedy. Dobře. Tak jo, tak jsme se podívali na víme, co jsou data. Když už víme, co jsou data, tak abychom třeba z dat mohli získávat nějaké informace, tak jedna z těch důležitých věcí, co s těmi daty potřebujeme dělat, si v nich udělat trošku pořádek. Nejlepší pořádek si udělat, když si ta data nějak dáme do nějaké evidence a ten pořádek získáme právě díky té evidenci. No. A jeden ze způsobů, jak nějak data třeba si dá do pořádku a nějakým způsobem je evidovat, tak jedním z takových dobrých způsobů může být tabulka. No. Takže já bych přeskočil podle datíkové cestovní mapy bych přeskočil tady do sekce Evidujeme data a zkusili bychom se podívat na úlohu vytvoření tabulky, která je zároveň mimo jiné také zajímavá tím, že je na tom pomezí toho, že jsme ji vlastně rozdělili, jsou tam 3 příklady, kde jsme jako doporučili první příklad pro první stupeň, druhý, třetí pro druhý stupeň, ovšem myslím si, že ta hranice jako na pomezí té 5., 6. třídy je tak tenká, že jako v současné době určitě nevidím problém třeba udělat na prvním stupni příklad 1, příklad 2 a na druhém stupni později zopakovat příklad 2 na vás a příkladem 3, že se nám to prostě v té spirále nějakým způsobem otočí na tu vyšší úroveň. Když se chceme dostat do jiné kapitoly, tak na to máme 2 cesty, buď tedy přes úvodní stránku, tady přes logo, která vede na úvodní stránku, anebo my to tady máme vlastně to ovládání po vrstvách, čili v této chvíli, kde já jsem teďka na úrovni příkladu nebo nějaké úlohy. Pokud si do úrovně kapitoly, tak si teda klepnu na název kapitoly, tím se dostaneme do úrovně kapitol a v momentě, kdy jsme na úrovni kapitol, tak tady máme teda zase i seznam, meníčko s těmi kapitolami. Klepnu evidujeme, kliknu na evidujeme, dostanu se do kapitoly evidujeme a máme tady úlohu vytvoření tabulky. Vytvoření tabulky.
Vyzkoušej si vytvořit tabulku plnou obrázků podle názvu řádků. Vidíš, jaké druhy obrázků v tabulce budou. Od každého druhu máš za úkol do tabulky vložit 6 obrázků. Nejprve urči správně počet řádků a sloupců, které budou pro všechny obrázky potřeba. Až se ti to povede, vykreslí se buňky a do nich budeš moci obrázky postupně přesouvat. Dej při umisťování obrázku pozor, aby byly v každém řádku seřazeny od 1 do 6. A tady už někdo tuší, na co jsem se chtěl zeptat. Tak výborně. Takže první úkol, nejprve určit správně počet řádků a sloupců, které budou pro všechny obrázky potřeba. Takže jde o vyplnění jenom toho prostoru pro ty obrázky, čili pokud jich má být 6, tak opravdu budu potřebovat 6 sloupců. Děkuji za radu v chatu. A 3 řádky. Když dáte vyplnit, tak zjistíte, že v některých těch úlohách, v některých těch příkladech, kde to prostě šlo, jsme se pokusili, aby to těm dětem kontroloval přímo datík, vlastně, jestli to dělají dobře, aby tam byla prostě i nějaká ta naděje, nějaká ta varianta, že to třeba jako si potom budou ochotněji zkoušet třeba i mimo tu školu. Nicméně je velmi důležité pochopitelně v té škole jako zůstat v tom, že nenecháte ty děti s tím pracovat různě jenom úplně samostatně, ale ve vhodnou chvíli do toho budete vstupovat s nějakými těmi otázkami. Tak jo, tak díky datíku. No a já se teď zeptám. No, tak já třeba chytnu tohle. Doufám, že vidíte, co jsem chytnul, s čím tady teďka jezdím. A teď bych vás poprosil, jestli byste mi poradili v chatu, kam to mám dát. A potřeboval bych to dát správně, prosím, pěkně. Poradí mi někdo, kam to mám dát? Kostky. Tak tady mi někdo radí kostky. Tak myslím sem, nebo jsem ještě ne. Aha. První řádek, třetí sloupec a 3. No to je buňka. 3. buňka. Takže myslíte tuhle nebo až tady tuhle? Jasně, do tabulky. 4. Tady v tomhle ohledu 4. No, tak výborně. Tak jo, tak já to teda už, přestanu si hrát. Kostky tady je, super, ano, povedlo se mi to správně umístěno 1. Moc vám děkuji, Perfektní. Třetí prázdná, výborně. Co je na tom důležité? To samozřejmě je tam v té metodice taky, že bychom rádi, abyste prostě tohle s těmi žáky dělali, kromě toho, že oni si to se nevyzkouší, tak prostě, abyste tohle dělali, aby tohle vyloženě oni říkali, aby tohle zaznělo. A to z toho důvodu, že se tím zjistí, jak je nesmírně důležité se umět domluvit a jak to pojmenovat tak, abychom se právě domluvili. No, někdo by to mohl brát jako nějakou předzvěs a součást nějakého kódování. No jasně, no, takže v tomto ohledu, tak a přesně, takže je to druhý řádek nebo první řádek? Beru záhlaví tabulky jako řádek tabulky, nebo ho neberu jako záhlaví tabulky, nebo řeknu, že je to první řádek obsahu, nebo řeknu, tak jak tady bylo třeba, že je to v tom řádku kostky, třetí prázdná buňka v tuhle chvíli, no, a tak dál, Takže jo, jak je to nesmírně důležité, jo, tady tohle porovnání toho, jak to kdo pojmenuje a jestli si opravdu dokážeme porozumět, jo, tomu vyřčenému, protože na takovémhle lehkém příkladu je užitečné to naslyšet na takovém lehkém příkladu, protože jednou samozřejmě ti žáci prostě dojdou k tomu tabulkovému kalkulátoru a potom prostě to nějakým způsobem se bude potřebovat. Tak teď mi tady skočila 4, tak jak, co byste mi poradili teď? Kam mám dát tu 4? Zhodou okolností mi to zrovna vyskočila 4. Jak byste mi to zkusili rychle? Za 3, jasně. Jo, že teď můžu najednou, mám to, že můžu využít třeba tohle. Jo, ale potom v té diskuzi je samozřejmě velice důležité, si říct, no a je to dostačující, nebo jo. Tak, někdo předpokládá, tam dodám teda jenom ty kostky. Jste vidět, že vlastně datík to kontroluje řádek po řádku. No,
Vidíte, že teda počítá i ty pokusy správné nebo chybné, či když je něco chybného, vrátí se to zpátky, udělám schválně tady, jo, či vrátí se to zpátky, započítá si chybný pokus. Možná, pokud jste to zkoušeli u sebe, tak se vám mohli, zase jste mohli zjistit, že to máte něco jinak, že jo? Mohli vám tam naskočit, má tam někdo ještě něco jiného než kostky hodiny Lego, že jo? Mohli někomu třeba naskočit digitálky, že jo? Jasně. A další věc, a karty dokonce, no vidíte. A druhá věc, v čem se ty naše příklady ještě můžou lišit? Je tam ještě nějaká jedna věc, v čem se ty naše příklady mohou lišit? Kromě toho, že tam můžeme mít různé věci pořadí. Výborně, ano. Jo. Či já to mám od jedničky do šestky, zatímco někomu se to mohlo nalosovat opačně, to znamená sestupně, jasně. Jo. Či vy už jste jenom na těchto dvou úlohách pochopili, že opravdu řeknu v uvozovkách, jako se tam losují ty příklady, takže jich je v uvozovkách typově, ale řeknu typově stejně, ale konkrétně jako v uvozovkách nekonečně mnoho. A je velmi důležité zase tady toto v té třídě, pokud možno, když s tím budete pracovat, vzít právě naopak jako výhodu a snažit se z toho vytěžit. Jo? Dá se z toho v některých těch metodikách třeba doporučujeme, jo, v některých metodikách takového typu, třeba doporučujeme si udělat vlastně svoji vlastní vedlejší tabulku, nebo pokud by to bylo s žáky už vyšším, tak prostě s nimi vedle udělat prostě tu tabulku opravdu třeba i v tom tabulkovém kalkulátoru, nechat si je prostě přihlásit, kdo má kostky, kdo má hodiny, kdo má Lego, kdo má digitálky, kdo má karty a říci si, co se vlastně z takové tabulky dá ještě potom zjistit, když třeba si sečtem ty jednotlivé prvky a tak dále, jo? Že prostě můžeme vlastně zjišťovat tu správnost na základě toho, že každý tam má tři, takže by to mělo být prostě něčím dělitelný a podobně a podobně. Jo? Či je určitě důležité tady tuhle věc vlastně pojmout jako výhodu toho materiálu, jo? Pojmout ji vlastně jako výhodu. Jinak na pořadí opravdu velmi, ale velmi záleží, když se někde uvidíme při nějaké další příležitosti, tak třeba vám povyprávím příběh, který se skutečně stál. Tak ještě příklad dva. Zkusím ještě příklad dva. Tentokrát budeš vytvářet tabulku pro tři druhy zvířat ve třech barvách. Nejprve určí počet potřebných řádků a sloupců. Pak vyplň záhlaví řádku i sloupců tabulky. Buď v pohodě na pořadí barev druhů nezáleží v tom záhlaví. Nakonec se pust do vyplňování tabulky obrázky. Tak zase už to tady mám, jasně. Tak. Vy nechcete udělat chybu, to je nuda. Vy asi nechcete, aby datík řekl něco špatného, že jo? Vy jste vůbec zvědaví na to, aby datík řekl něco špatného, jak mi to dneska říkáte všechno dobře. Tak. Pokud někomu něco nešlo umístit do tabulky, tak když tak já potom řeknu, co jako nebudu to teď řešit, protože to samozřejmě takhle na dálku online nevyřešíme v této krátké chvíli, ale když tak potom se domluvíme, řekneme si k tomu něco. Tak, no, teďka druhý krok je, že teda můžu sem začít dávat ty barvy a ty druhy těch zvířat. Samozřejmě mělo být okřížovou tabulku, čili pokud jsem sem dal oranžovou barvu, tak už mi to nedovolí, že už tady nemůžu mít africká zvířata, protože když bych tam měl prostě oranžovýho lva, tak už bych ho tam neumístil, takže pokud chci, tak to musím potom samozřejmě dát nějakým způsobem takto. Takže doplním záhlaví. Samozřejmě nezapomeňte, že jsme nějakou úlohu přeskočili. Takže ti žáci se s tím záhlavím v rámci té tabulky setkají v nějakém tom příkladu předtím. Jo? Že to nebude pro ně úplně nový pojem, řeknu tady. Že to nebudete muset nějak složitě vysvětlovat, protože už to budou mít zažité, že tam nějaká ta představa bude, že to záhlaví takhle funguje. No a teď už najednou můžu klidně toho oranžového lva dát teda do průsečíku, že jo, to je další, jak bych to třeba mohl rychle pojmenovat, průsečík, sloupečku africká a oranžová třeba, že jo, teďka. Tak. Jasně.
takhle bych je tam prostě všechny došoupal. Tak já zase, nebo já zase otevřu metodiku, jenom abychom si řekli, že samozřejmě jsme zdaleka nevyřešili všechny otázky, na které si předpokládáme, že byste si jich mohli ptát. Jo? Takže všimněte si, že skutečně tady to máme tak, že úloha je někde na pomezí, takže v rámci té datíkové cestovní mapy na prvním stupni doporučujeme, aby předtím byly hudební nástroje, potom něco jiného. Jo? A tady potom, tady takto. Na otázku, kterou tady pokládá pan Slovák, musím odpovědět prozatím, že ano, protože bylo nutné to zveřejnit tak jako výstup projektu, aby to bylo jako takto přístupné. My zvažujeme posléze, až to nebude takhle jako potřeba z tohoto důvodu, tak zvažujeme, co s tím. Nicméně prostě nechtěli jsme tam dávat prozatím prostě nějakou zaheslovanou podobu pro tohoto nebo něco. Jo? Prostě u těch materiálů z toho primu obecně vzato, to takhle je vlastně u všeho, že ty metodiky musí být takhle veřejně přístupné. No, ale předpokládám, nemyslím si, že jakoby žáci prahli potom, že tady si budou počítat nějaký takový divoký text. Co bych chtěl tady upozornit, že mimo jiné, tady máme otázku potom třeba u toho druhého. Otázka. Bylo řazení 3 kroků tvorby tabulky jediné možné, jo? Kromě jiných prostě otázek. Bylo řazení těch 3 kroků tabulky jediné možné? Když se tady podíváme, nám většinou skoro řeknu při pilotážích nám téměř psali, že už zadání jsou pro žáky příliš dlouhá. Tak jsem byl trošku jako vyděšen, že jako už tohle může někomu přijít hodně dlouhé. Či bylo tady pořadí, že jo? Nejprve určí počet potřebných řádků sloupců, potom vyplň záhlaví, potom vyplň obsah tabulky. Čili jsou tu nějaké 3 kroky, my najednou můžeme v tom vnímat, co v tom vlastně můžeme vidět. Když to takhle čteme, tak je to nějaký pořadí. Co zatím, co nám to vlastně z pohledu, řeknu, informatického, z pohledu informatiky, čím nám to může, nějaká posloupnost kroků, někdo by řekl skoro, že jo, nějaký algoritmus, jak jako postupovat. A najednou jde samozřejmě, co tou otázkou chceme docílit, tak bychom rádi, abyste třeba s těmi žáky prostě došli k tomu, že oni vlastně potom můžou přemýšlet nad tím, jestli opravdu je to jediné možné pořadí, nebo jestli by ty kroky šlo přehodit, jo, a teď jde o to, že ono mi to nedovolilo pustit dál, no dobře, to nedovolilo, ale kdyby vás to pustilo dál, šlo by to dělat jinak, když budete navrhovat tabulku, šlo by to dělat i jinak, no možná by šlo, a teď je otázka, že jo, co je nejefektivnější způsob. Jo, bylo by efektivnější prostě mít nějakou tabulku, si představím už rovnou, nějakou mřížku, no, vlastně v tom tabulkovém kalkulátoru prostě nekonečný počet buněk skoro, takhle na ten pohled, no, pro ty, jo, tady mít prostě nějakých 9 obrázků a teď tam ty obrázky nejdřív naskládat a pak si teprve kolem nich udělat ty popisky. No, a co je prostě ta práce, jak tu práci vlastně dělat tak, aby byla efektivní a byla v tomhle smyslu přínosná a dobrá. Výborně, tak děkuji. Tak, očitová další ukázka. No a poslední, co jsme ještě neměli, tak ještě jsme neměli něco s nějakými grafy, tak abyste taky viděli něco s nějakými grafy. Takže jako samozřejmě kapitola kontrolujeme data velmi, řeknu, navazuje na tu kapitolu evidujeme data, protože tam je ta kontrola té interpretace nebo evidence, cizí evidence dat a vlastně ti žáci provádí tu interpretaci, to, co zajímá. V kapitole filtrujeme, třídíme, ředíme data, tam je to jasné asi z toho názvu, že se snažíme s těmi žáky pracovat
těmi způsoby různými, jak co všechno s těmi daty se nějak potom v rámci třeba těch tabulek provádět. Tam jenom řeknu, že už třeba se ti žáci budou připravovat na to, že ty buňky můžeme pojmenovávat prostě adresně A1, A5 a td. Takže my vlastně řadíme potom ne ta data přímo, ale řadíme to prostřednictvím těch adres. No ale já bych se podíval taky na nějaký příklad z té sekce porovnáváme, prezentujeme data, který je přímo jenom pro tu, který je tady teda přímo jenom pro tu druhý stupeň zamýšlený v tuhle chvíli a zvolil bych třeba ty odhady prodejů. Odhad prodejů, takže když se přepneme buď přes hlavní stránku nebo přes kapitolu evidujeme data a porovnáváme a prezentujeme, když si tady klikneme odhad prodejů, tak už je takový pozdější čas, tak nebudeme na sebe moc přísní a dáme si tady jenom třeba pět těch značek. Smyšlený, vygeneruje se nám smyšlený procentuální podíl tržeb prodejců mobilních a jiných digitálních zařízení. Já vám nebudu ještě u sebe rozbalovat zase tady ta procenta, zase si zkusím ukázat, co všechno vlastně lze, samozřejmě s tím žáky nějakým způsobem potom udělat, kromě toho, že oni to potom zkouší sami a dělají to sami. Tak zeptám se, jakou tou výsečí byste mi doporučili začít? Jakou tou výsečí byste mi doporučili začít? Kde byste mi... Lidi modrou, nejmenší, největší, jasně, tak tady asi opravdu registruji to, že jsme přesně u toho, že asi je nejlepší začít buď tou největší nebo tou nejmenší výsečí, zvláště pokud bych předpokládal, že když to tady rozbalím, ty legendy, ta procenta, takže to tam bude nějak seřazené. Ale já to ještě pořád skválně nerozbalím. Ještě se vás zeptám, jestli nějaká A zeptám se, takže největší nebo nejmenší, jasně. A teď se zeptám, jestli některá z těch výsečí vám připomíná, že byste ta procenta odhadli, jo? Jestli byste u některé z těch výsečí zkusili ta procenta odhadnout, tak zkuste třeba, píšete žlutá, tak zkuste 25%, takže žlutá by mohla být, někdo píše čtvrtina, někdo třetina. Takže hodně tady padá žlutá, někdo zkouší modrou, že ta je menší, takže to bude třeba někdo píše kolem 20%, žlutá spíš asi 1/4, abych se k tomu přikláněl taky, oranžová, že to bude někde na hranici kolem 10, jasně. A co ta fialová, nebo tam někdo psal, ta bledě modrá. Jasně, ta azurová bude kolem těch 20. Jasně. Jo, tak. Takže schválně. Tak nejvícekrát tam byla žlutá, bylo tam, že by to mohlo být kolem 1/4, takže si myslím, že to asi jako je pravda, že jo, protože je to druhá největší výseč a je tady 28. Jasně. Tak někdo tam u něčeho psal skoro těch 40%, myslím, že jsem zaregistroval v chatu, ano, takže perfektní, taky velmi pěkný. Jo, ale já to dávám ke špatný značce, že jo. A tak já to dám schválně. Vy jste taky viděli, že to není, že opravdu datík to kontroluje pořád. Tak jsem se uklepil, schválně, cíleně jsem se tady uklepil. Naopak ta nejmenší, správně tam někdo psal, že to bude někde na hranici sotva 5-7%, jsou to 4. A naopak zase tu oranžovou tam někdo psal kolem 10%. Máte perfektní odhad, teda musím vás moc pochválit, úplně skvělý jste. Perfektně, jo. Tak, co jsem poplet? No tak tady jsem udělal ještě jednu chybu nechtěnou. No, či vidíte, že ten datík to zkontroluje plus ještě navíc nám to
Tak, teďka jsem u oranžové a ta 11. No, či opět, vidíte tady na tom to, že pokud to ty žáky necháte dělat samotné, tak by to samozřejmě mohli odklikat, nakonec jim to ten datík vyhodnotí a ono by to uplynulo. Ale opět, pokud šáhnete do té metodiky a zasáhnete po těch otázkách, tak v rámci té diskuze a v rámci toho předvádění znovu ukážete nenápadně na tom pozadí právě to, jakým způsobem by se dalo rozvinout to informatické myšlení a nastartovat. Nás zbývá nějakých 5 minut. Já bych se zeptal v této chvíli, jestli jsou nějaké další dotazy. Já jsem se snažil v tom chatu to nějakým způsobem postihnout. Zajímalo mě, jak ze širších ročnících, kde žákům chybí dovednost z nižších ročníků. Ano, to bude samozřejmě teď velmi často velký problém a já si myslím, že pro to přechodné období vůbec bude teď hodně dobré třeba si tam zařadit do těch vyšších ročníků vybrané příklady třeba i z toho nižšího ročníku, z toho nižšího stupně, jo? Protože třeba řeknu, u toho víme, co jsou data, jsou tam potom poměrně dost náročné příklady, které by skutečně při tom použití okamžitém mohly způsobit to, že ti žáci by na to nebyli připraveni dostatečně. No, takže tady opravdu doporučuji vůbec, hlavně tady v tomto přechodném období nějakých těch 5 let, aby jste si ty příklady prošli si ty metodiky a abyste třeba nějakým způsobem tohle zvážili, jo, že ti žáci, kteří tímto neprošli a teď najednou by to měli v 6 mít, tak určitě se jim třeba bude hodit jako i to hledání dat, jo, i ten úplně první příklad, který jsme tam měli pro ten první stupeň. Jako mám kolegyně informatikovi vrátit jeho názor, že důležitější umět pracovat s Wordem, Excelem a PowerPointem a to má být podle něj hlavní náplň informatiky. Tak, vyvrátit, řeknu, to samozřejmě, když si to někdo bude myslet, jako je to velmi obtížné v tomhle smyslu, ale obecně, pokud člověk je přístupný tak té diskuzi, tak já si myslím, že jedna z těch věcí, čím se to dá, je to, že ta práce s daty, jo, když to vezmu například té naší učebnice, jo, vezmu tabulkový kalkulátor a práce s daty, tak prostě tady tyhle věci, když nad nimi bude myslet, tak tohle přemýšlení a tento způsob přemýšlení se mu bude hodit určitě kdykoliv znovu v budoucnu zás. Pokud to postaví ten učitel v 7. třídě na nějakém podrobné výuce tabulkového kalkulátoru, tak ten člověk potom přijde na vysokou školu a možná se spoustu věcí bude muset učit v podstatě hodně často nějakým způsobem znovu, protože se mu prostě ty věci a ten software bude měnit pod rukama. Jo. Čili jinými slovy, tady tímto se přibližujeme, neříkám, že je přímo úplně přímo do jádra učíme, ale hodně se přibližujeme spíše principům. A řeknu, to myšlení, umět myslet, budou ti lidé potřebovat vždycky, protože pokud nebudou přemýšlet, tak v podstatě budou nahraditelní. Stroji zcela bez pochyby, to už je jako úplně jisté. Že jo? No. Či není taky určitě daleko doba, kdy prostě stroj zvládne prostě pracovat s textem, pracovat s tabulkami rychle. Jo. Či řekněme, mělo by ho určitě přesvědčit tady toto. A druhá věc je, že výuka ovládání aplikací není informatika. Pokud se ten učitel podívá na obsah oboru informatika, jo, tak prostě zjistí, že to ovládání aplikací není informatika. To je digitální gramotnost, to je prostě něco, co se dá bohatě dělat ve spoustě jiných předmětů. Jo. To je prostě věc, která se dá dělat ve spoustě jiných předmětů. Jo. Je to asi něco takového, jako kdyby matematik chtěl jenom učit to, jak se něco naťuká na kalkulačce, ale už by mu nezáleželo na tom, že chce učit tu skutečně jako nějakou matematiku, že chce učit skutečnou matematiku. Je to něco, jako kdyby prostě češtinář
chtěl učit, a teď pozor, neříkám, že by to bylo špatně, mělo by to se to postupně do toho taky dostat, jo? Ale že by češtinář prostě chtěl najednou prostě učit to, jak si pouštět na podcastu Načtenou babičku. No. A nešlo by mu prostě o nic dalšího, o nějaké přemýšlení prostě nad těmi věcmi a tak dále. Jo. Že nikdo jiný, žádný jiný učitel, bych řekl, do této chvíle vlastně na tom nebyl na té základní škole tak špatně, ve smyslu tom, že by nemohl učit svůj obor. Jo, do této chvíle v podstatě informatika, nebyla informatika, neučil se obor. Já se moc omlouvám, ale hned se k tomu vrátím, já se pokusím opravdu k tomu dostat, ke všemu, když padne server. Tak my doufáme samozřejmě, že tím, že to máme prostě tady na těch univerzitních, tak prostě je to nějaká jedna z větších jistot. Nějakým způsobem tady tohle budeme chtít řešit, třeba možná nějakým zrcadlením, a potom je tam samozřejmě ta věc, že, jak jsem říkal, dobrý učitel není nikdy překvapen a nějakým způsobem se tady k tomuhle... Myslím si, že pokud tady tohle budete mít, budete vědět, co chcete dělat, tak pro tu nějakou jednu chvíli, kdyby se náhodou něco takového stalo, tak tady se prostě odvolám na to, že učitel si v tomhle smyslu nakonec jako dokáže poradit. Jo? Že důležitější zase tady není to, že to musím dělat úplně hned přímo na tomto příkladu, ale důležitější je prostě ta koncepce toho myšlení. Tak. Kontrolu žáků, to je věc, že oni nás trošku jako na jednu stranu tlačili a my jsme právě řekli, že my to prostě do toho skutečně nechceme, protože my jsme měli pocit, že bychom ten materiál trošinku, já nevím, jak to teď dosáhnu říct slušně, nějak jako, no, že bychom mu sebrali tu jeho sílu, jo, kdybychom tam udělali nějakou ikonku a tady si stáhněte testy a těmi můžete ty žáky testovat. Takže kontrolu provádí prostě tam, kde to jde. Datík, že dává, řeknu, tu zpětnou vazbu, protože nám prostě skutečně jde primárně o tu zpětnou vazbu, o tu formativní věc a tady tyto věci, o tu kontrolu. Klíčové, mnohem důležitější, než prostě zadávání nějakých testů, nám opravdu přijde to vnímání, jakým způsobem se ti žáci posouvají v té diskuzi. Máme tam příklady třeba, kde máme i takové věci, kde je prostě okénko, do kterého si ti žáci nejprve tu odpověď napíší, jo, kde předpokládám, že prostě žáci si nejprve odpověď napíší, nebudou ji vykřikovat do třídy a td., aby se vám prostě nestávalo, že se vám bude pořád vlastně tam hlásit jenom ta nějaká jedna kohorta těch aktivních žáků a tak dále. Čili pokud chcete nějakým způsobem přesto, řeknu si, vytvořit jako něco, že byste trvali na tom, že potřebujete žáky nějakým způsobem testovat a nedokázali si představit, že jim tu známku dáte nějak jinak, tak pravděpodobně v takovém případě vám opravdu, řeknu, prostě pomůže jako ta tiskárnička s tím, že si prostě tenhle příklad jako nějakým způsobem vytisknete, uložíte, a na rovinu říkám, že tohle už prostě nechávám na učitelích, na vás, protože není to úplně ten směr, kterým bych já se třeba v hodnocení chtěl úplně vydávat. Můžu mít dotaz, tento webinář si pustit znovu? Jo, tak na to bylo odpovězeno, samozřejmě to půjde. Tak, školní pro 8. a 9. třídu. My jsme byli žádáni o to, aby ten materiál, řeknu, takto připraven zhruba na to rozmezí toho přelomu toho prvního, druhého stupně. Takže materiál přímo pro 8. a 9. třídu v tuto chvíli nemáme hotový, nicméně v rámci rozvoje, protože my to nebereme úplně jako mrtvou věc, ten materiál víme, co bychom chtěli ještě přidat a tak dále, tak si myslím, že se tam asi časem nějak k té 8. 9. třídě třeba dostaneme taky třeba v tom, že se budeme pokoušet ukazovat i věci tak, aby to vedlo třeba ke špatným interpretacím dat. Jo? Že třeba příklad, tady vidíte správně použitý graf, že jo? Výsečový, ale jistě si všichni vzpomínáte na nejmenovaného ředitele nejmenované televize, který zasedal každé sobotní poledne a promítal ty nádherné koláčové grafy, jo, a tam se snažil něco předvádět a v podstatě mát lidi. Ví se dotace hodin pro splnění obsahu RVP? Tak, dotace se
ví, je stanovena na 1 hodinu od 4. ve 4., 5., 6., 7., 8., 9. třídě. Jo? Čili 1 hodina povinně, 1 hodina povinně naplňování informatických výstupů z RUP ve 4. a 5. třídě a 1 hodina povinně v 6., 7., 8., 9. třídě, čili skrze celý 2. stupeň. Konečně tím alespoň drobně po 15 letech doženeme Slovensko, kde to už tehdy udělali v tomto smyslu o mnoho lépe než my a teď jim tam vlastně maturují lidé, kteří prošli zcela jinou výukou informatiky ve zcela jiném penzu hodin. Tak. Velmi obvyklá otázka, co by patřilo do snížených výstupů pro žáky z LMP. Tady tohle nějakým způsobem řeknu, co se týče těch výstupů jako takových, tak to si myslím, že v tom RVP popsané nějakým způsobem je a pokud z těch výstupů vyjdete, tak si myslím, že to potom díky té naší tabulce potom prostě najdete nějakým způsobem i tady. Ale ano, víme o tom a je to asi jeden z těch směrů, kam se možná budeme chtít třeba ubrat jako v nějakým alternativě, kdy třeba by se mohl vzniknout prostě v tomto smyslu něco paralelního. Dá se koupit učebnice neboli výukový materiál v papírové podobě? Nedá, ale pozor, licence CC by SA nezabraňuje nikomu, aby vzal ten materiál, upravil ho a začal ho prodávat, když by byl přesvědčen, že se to prodá, protože si všimněte, že je tam opravdu jenom to buy a to SA a není tam NC, či není tam non-commercial, takže když by si na to někdo troufal, myslel by si, že na tom něco vydělá, tak to. Tak. Když jsem použil, je to pro mě snadnější. Tak tomu jsem tady úplně pochopil, perfektně. Děkuji, děkuji. Jasně. Tak. No, tak to děkuji. Tak, jedu. Děkuji moc za skvělý materiál. Přechodné období. Tak, mohu udělat přechodné období od 4. až do 9. ročníku hned. Můžete. No, tady paní Vítkové odpovídám ještě. Mám trošku obavy, že prváky, aby to prváky na SOŠ nějak nenudilo, ale vy si s tím jistě poradíte. Děkuji, nejsem informatik, abych se dozvěděl, jakým způsobem zařadit to do svých předmětů. Matika, chemie, myslím, že už budu vědět. Tak výborně, tak to, jestli to vnímáte takhle, tak to velmi děkuji. Tak. No tak samozřejmě, že to nebudete chtít, nebudete to chtít po dějepisářce, aby udělala Excel, i když nějaký dějepisář k tomu bude mít blízko, tak já jako mimo jiné i vystudovaný historik bych si to hned dokázal nějakým způsobem představit. Tak, tady se dostáváme trošku do těch digitálně gramotnostních věcí. Já to chápu dobře, oni s tím Wordem nebo typografická pravidla teď nic neříkají. Tak teď přišel čas to změnit. Jo? Já se omlouvám, že to říkám takhle, bude to znít možná ostře, ale prostě je to tak. Jo? Teď přišel čas to změnit. Jo. Tak, rychle projíždím, jestli je tam ještě metodická podpora. Děkuji. Já si myslím, mimo jiné bych chtěl upozornit, já tady projíždím teďka rychle, tak mezi tím, co, než narazím zase ještě na nějakou další otázku, tak bych řekl, že je si třeba uvědomit, že možná, že před rokem a čtvrt, když byste nějakému učiteli na škole řekli, že lze vyučovat na dálku a že může učit na dálku, tak by si v únoru 2020 klepal na hlavu a řekl, že by to v životě dělat nebude, že to není možné a tak dále a tak dále a že to neumí prostě, no a tak dneska je to zase trošku nějak jinak, že ano. No. Zbývající sbor se tomu brání, nezbývá mi, než vám samozřejmě popřát prostě hodně trpělivosti a prostě nevzdejte to. No, je to tak, jako
je zásadní přesvědčit kolegy o tom, že neučí předměty, ale že učí děti. A pokud si uvědomí, že učí děti, tak chtějí dělat něco pro jejich dobro. A pokud děti rostou do digitálního věku, tak je učit tak, aby tomu digitálnímu věku vůbec nerozuměli, pro jejich dobro není. Tak. Je tady poznámka, aby se celá informatika dala učit na první stupni bez počítače. Jistě, řeknu, není to tady problém. Dokonce, když se podíváte, nevím, jestli už k tomu byl webinář nebo ne, ale když se podíváte na web i myšlení, tak tam najdete pro první stupeň učebnici základy informatiky pro první stupeň a ta je přímo takto celá udělaná. Jo? Ta je přímo takto celá udělaná. Něco technického. Tak, přemýšlím, jestli jsem náhodou někomu něco do... Jo. Jestli jsem na nějakou odpověď, na nějakou otázku teda nezapomněl, tak kdybych na ní zapomněl, tak klidně ještě znovu napište, už jsem se dopracoval až úplně dolů. Na co byste se zaměřil u třiťáčku na prvním stupni? Možná. To je složité, jasně. Na co bych se zaměřil u třiťáčku na prvním stupni? Já si myslím, že u třiťáčku na prvním stupni lze, co se týče dat, tak to lze prostě záleží na tom, já vám to řeknu takhle, tam samozřejmě taky záleží na tom, jakým způsobem se učí matematiku. Pokud se učí matematiku jiného metodou, tak si myslím, že budou schopni některé věci tady z tohoto dělat možná už v té třetí třídě. Jo, mám to i z osobní zkušenosti, v podstatě to mohu říct. Jo, ale z druhé strany bych asi preferoval u těch žáčků na tom ve třetím ročníku, třeba na té ZŠ, tak bych preferoval spíše asi něco z té algoritmizace nebo nějakou práci hodně prostě s nějakými robotickými hračkami nebo s něčím takovým, co je vlastně na pozmezí toho digitálna a toho praktičná dělání rukama, což třeba dokonale splňuje hra, potažmo aplikace s Kotigou. Jo, to bych třeba doporučil určitě pro tu třetí třídu. Jo, věřím tomu, no, prostě to, ty základy informatiky, to kódování, jasně. Tak jo, tak vypadá to, že snad jsme otázky nějakým způsobem dočerpali. Takže ještě jednou, jaký máte názor na spojení předmětu matematika a informatika do jednoho předmětu, jedna známka na vysvědčení? Tak s tím jako asi toho úplně jak moc neudělám. Řeknu to takhle, na Slovensku to vlastně, co se týče vzdělávacího oboru, vzdělávací oblasti takhle je, že tam ta informatika, matematika v tomto smyslu spojeny jsou. Nicméně, myslím si, že si ta informatika v nějaké podobě jako tu svoji vlastní existenci už dnes obhájit dokáže. Jo? V tom dnešním světě si myslím, že už si tu vlastní existenci nějakým způsobem dokáže. Tak jestli ve třetím ročníku pracujete ještě s bíboty, záleží na tom, co tam s nimi děláte. Vidíte. Jo, ale tam bych možná fakt už doporučil klidně to s Kotigou. Nevím, jestli znáte. Nevím, jestli znáte. Informatika se učí i na ZŠ. Nevím. Tady tuhle informaci nemám. Jo, tady tohle informaci nemám. Tak. No a tu hru potom najdete
normálně, no, tak to se mi nepovedlo, ale tu hru potom najdete normálně v rámci toho, v rámci Apple ji prostě najdete snadno. Tak jo, tak vypadá to, že žádné dotazy nejsou, tak já bych to zakončil asi ještě na závěr tím, že bych chtěl požádat, samozřejmě pokud se rozhodnete náš materiál použít, tak bych byl rád, kdybyste narazili na nějaký problém, tak klidně napište, dejte vědět tu moji adresu máte na konci prezentace, kterou už vám kolega poslal, nasdílel, takže tu tam najdete, filipizu@vinačkovi.cz. Pokud byste se rozhodli dokonce ten materiál použít, budeme velmi šťastní. A pokud byste stáli o nějakou bližší, těsnější, třeba metodickou podporu, nějaký prostě užší kontakt, tak mi rozhodně napište, já vytvářím skupinu, kterou bych chtěl dát do pohybu snad nějak na začátku června, no, asi v druhé dekádě června. A já bych vás prostě zařadil do té skupiny a pokud byste mi zájem prostě o nějakou větší spolupráci, tak budeme rozhodně rádi. My bychom od toho asi potom očekávali v podstatě to, že byste... My bychom vám dali nějakou bližší metodickou podporu třeba ještě a od vás bychom potom třeba rádi měli tu zpětnou vazbu o tom, jak se prostě s materiálem pracuje a tedy. Takže budeme rozhodně rádi i za případnou bližší spolupráci v tomto smyslu. Takže když budete chtít, určitě napište. Tak já děkuji i známým, kteří se ozývají. Děkuji. A přeji vám, ať se vám nová informatika dobře učí. Doufám, že opravdu dnešní webinář opravdu přispěl dnes k tomu, že z toho nebudete mít takový strach třeba případně. A budu se těšit. Pan Kubáň, jenom, jo, můžete. Takže budu se moc těšit zase někdy někde jinde, klidně i, my jsme třeba zmínili Wikipedii, tak třeba to může být krásná věc, která by mohla zajímat spoustu dalších lidí a je určitě spousta témat, které jsou tady nějakým způsobem k tomu, abychom je řešili a posouvali dál. Mějte se pěkně. Děkuji vám moc všem za krásné zpětné vazby. Naschánou.